jak krutý. Půjdete se mnou, pane Vrán. Lásko má stín. Nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Pane Vrána, tak do měsíce by to šlo, ne? Pořádek dělá přátelé. Dobrý den, pane Vrána. To bude asi nějaký omyl. Se mě s někým pletete. Víte, vy nejste pan Vrána? Mé jméno je inženýr Králík. Jo, Vrána. Vypadá jako Vrána, ale je to Králík.